Aby vás bavilo vaření, tak k tomu potřebujete dvě věci. Za A mít pro koho vařit a za B vařit v příjemném prostředí. A právě o tom druhém, respektive o nových moderních kuchyních, si budeme povídat s Dušanem Všelichou. Dobrý den, Dušane. Dobrý den, vítám vás tady u nás v Oresi. Děkuji. Prosím vás, prozraďte mi, v dnešní době se lidé snaží za málo peněz pořídit hodně velkou parádu. Je něco takového možné i u kuchyní? Já jsem vás zavedl právě do téhleté naší kuchyně, která se jmenuje Romantika. Je v takovém módním vanilkovém tónu a chci vám ukázat, jak právě takováhle velmi romantická kuchyně se může stát výsledkem velmi racionálních, logických a přísně takových zodpovědných úvah o tom, jak pořídit kuchyň a jak se vlastně právě takováhle kuchyň může líbit těm, kteří chtějí tu chytrou volbu, ten chytrý nákup. Pojďme si něco říct o poměru mezi designem, cenou a kvalitou. Tak kuchyně Romantika patří do našich nových kuchyní, které se jmenují Dolty a ty právě vynikají tímhletím poměrem kvalita, design, cena. A tady to můžeme velmi dobře vidět, jak ty kuchyně jsou hezké, to vidíte tady přes kameru v celém našem studiu. Já vám ukážu něco o té kvalitě. Když se na ně podíváme blíže, vidíme, skříňky jsou bytelné, perfektně udělané. Vývoj těch kuchyní trval víc než rok. Lamino, německé firmy Kronošpán a Fleiderer. Kování, německá firma Hettich, výsuvy, pojezdy, rakouská značka Blum, zvedací mechanismy horních skříněk, německá značka Gras, čili na fungování těch kuchyní se vlastně podílejí 3 úplně nejlepší značky toho nábytkového kování na světě a to všechno jenom proto, aby to prostě těm uživatelům a jejich rodinám co nejlépe a co nejdéle fungovalo. Dušane, zní to krásně, ale nakolik nás to přijde? Tak podívejte se tady na sestavy v našem studiu, kolik stojí takové kuchyně. Myslím si, že opravdu pro ně platí, že ten poměr kvalita, design a cena je unikátní. Například jsme tady v kuchyni Romantika, celá tahle ta sestava bez spotřebičů a bez příslušenství by vás přišla na 25 564 korun, což je v rámci akce Kupte teď kuchyň historicky nejvýhodněji, zaváděcí cena. Tato akce končí 31. prosince 2013 a myslím si, že musíte uznat, že ten poměr kvalita, design, cena je unikátní tady. Uznávám. A ještě mi prozraďte, kam si pro takovouhle krásnou kuchyni mám zajet. Podívejte se na web oresi.cz, oresi.sk, máme 54 prodejen v Česku, 14 na Slovensku, všude dostanete garanci nejnižší ceny, 7letou záruku prodlouženou pojištěnou u české pojišťovny a všude hrajeme hru Oresi vrací peníze, ve které jsme už našim zákazníkům vrátili přes 12 milionů korun. Paráda. Dušane, já vám moc krát děkuji. Nashledanou. Rádo se stalo, nashledanou. Vy už víte, jak chytře nakoupit kuchyň, takže mě nezbývá, než vám popřát příjemné vaření a dobrou chuť.